pamatuju si ten den úplně přesně, já bych ho dokázala popsat do posledních detailů. To byl březnový deštivý den a my jsme si pro naši malou jeli do kojeneckého ústavu. Já jsem jela v takovém předvoji s klíčovou pracovnicí, manžel přijel později. Když nám sestřička přinesla malou na rukách, tak malá tak legračně kulila ty svoje velké černé oči, jako by nevěřila, že si někdo pro ně přišel a že konečně pojede domů. Možná by někdo mohl namítnout, že děti takové úvahy nemají. Já nevím, my jim do hlavy nevidíme. V každém případě si myslím, že lidé vysílají signály. A možná jsem vyslala ten signál, jsem tu pro tebe, a ona to zachytila a věděla, že zkrátka dobře se někdo pro ní dojel a že pojede domů. Vzpomínám si, jak mi seděl na klíně a prohlíželi jsme si nějakou knížku s autíčkama a z mojí strany to byla láska na první pohled. Na to člověk nezapomene, to je taková událost, na kterou se vzpomíná ještě po mnoha letech. Bylo to takové, jako kdyby na první pohled, jako že jsme si padli do oka, a tak jsme se o ní začali jako více zajímat a v podstatě už jsme rodina. Prostě v tu chvíli, kdy jsme tam byli, tak jsme věděli, že v nás prostě bude mít mámu a tátu jednou. On byl takový vykulený, my tež, nevěděli jsme, co od toho čeká všechno, ale nakonec to vyšlo a u dcery to bylo jako, byla to lepší, protože už byla větší všecko, ale bylo to takové tež nádherné. No. První setkání bylo nádherné. Ta jiskra jako v mém případě přeletěla i hned, protože to bylo malé okate.